Dobrý den. V tomto přednáškovém bloku jsme se dosud seznámili s morfologickými kategoriemi jmen a sloves. Pak jsme si ukazovali, jaká jsou specifika a funkce dalších slovních druhů. Nyní si všechny poznatky schrneme a zamyslíme se nad tím, na jakém základě vymezujeme právě těchto deset druhů. Zamysleme se nad tím, jaké jsou rozdíly třeba mezi podstatnými jmény a předložkami. Pro ilustraci si vezměme substantivum dog a předložku do, na první pohled se liší jenom jednou hláskou. Ve své podstatě je však rozdíl obrovský. Slovo dok můžeme skloňovat, můžeme měnit jeho číslo nebo pát a je jasné, že toto slovo je mužského rodu. Oproti tomu předložku do skloňovat nemůžeme a ti použijeme v jakékoliv větě, vždycky bude stejná. Nedává smysl mluvit o tom, že by měl nějaký pát, rod nebo číslo. Jeden z rozdílů mezi substantivy a prepozicemi tak spočívá v jejich ohebnosti. Substantiva patří mezi ohebné slovní druhy, což znamená, že vyjadřují morfologické kategorie. Předložky oproti tomu patří mezi neohebné slovní druhy, což znamená, že morfologické kategorie nevyjadřují, nemění svůj tvar. Rozlišení slovních druhů podle toho, zda jsou ohebné nebo neohebné, vychází z takzvaného morfologického kritéria. Substantiva a prepozice můžeme ale rozlišovat i na základě jiných kritérií, než je kritérium morfologické. Rozdíl je i ve významu. Zatímco podstatná jména jsou významově samostatná, mají význam sama o sobě, předložky význam nabývají až ve spojení s jinými slovními druhy. O podstatných jménech proto říkáme, že jsou plnovýznamová, takzvaně autosemantická, zatímco předložky jsou neplnovýznamové slovní druhy, synsemantické. Toto rozdělení na autosemantické a synsemantické slovní druhy zachycuje tzv. semantické kritérium. Semantické kritérium zároveň zohledňuje, jaký je obecný význam jednotlivých autosemantik. O slovesech víme, že vyjadří děje či stavy, o přídavných jménech, že vyjadří vlastnosti nebo vztahy a podobně. Posledním obecným rozdílem mezi slovními druhy je rozdíl v tom, jak jednotlivé slovní druhy vystupují ve větě. O předložkách víme, že sami o sobě nejsou větným členem, ale tvoří větný člen vždy s dalším slovem, s nímž se pojí. Podstatná jména naopak jsou větným členem vždy a typicky představují podmět anebo předmět. Slove sa bývají nejčastěji přísudkem věty. Přídavná jména představují obvykle schodný přívlastek, příslovce zase příslovečné určení. Toto třetí kritérium, které rozlišuje slovní druhy na základě jejich funkce ve větě, nazýváme syntaktické kritérium. Při uvedená kritéria jednotlivé slovní druhy dobře vymezují, poukazují na to, že jsou mezi slovními druhy skutečně principiální rozdíly. Je ale dobré si uvědomit i to, že rozdíly mezi jednotlivými slovní druhy nejsou zcela ostré. Zmínili jsme například, že je řada slov, které se posouvají z jednoho slovního druhu do jiného. Například mnoho částic je tvořeno z původních příslovcí. Některá slova je navíc těžké do uvedených deseti druhů zařadit, protože se chovají netypicky. Například slovo rád které je obvykle chápáno jako přídavné jméno, ale nemůže vystupovat v platnosti přívlastku. Vystupuje obvykle jako příslovce. Číslovky a vzájmena jsou vnitřně docela různorodé. Jednotlivé členy těchto slovních druhů se mezi sebou liší v tom, které morfologické tvary vůbec vyjadřují. Zatímco zájmeno já nevyjadřuje rod, zájmeno on ho vyjadřuje. O těchto slovních druzích tak někdy mluvíme jako o takzvaných nadstavbových slovních druzích. To zjednodušeně řečeno znamená, že některá z nich se chovají podobně jako podstatná jména, jiná jako přídavná jména, a nebo jako příslovce. Na poznatky o morfologii navážeme v dalším přednáškovém bloku, který se bude věnovat stavbě věty, tedy syntaxi. Závěrem si ještě zopakujme pojmy, s kterými jsme se seznámili. Morfologické, semantické a syntaktické kritérium, autosemantika, synsemantika, ohebné a neohebné slovní druhy.